Možná je taky nemocná. Otřes mozku nebo něco, že je tak pomalá dýchá na hlas. Nějak je to slečna, protože jsem si všiml, že vypadá jako slečna. To poznáte podle těch bambulek, které má pod hlavou. Myslím. No. Vedle ramen. Jako mezi ramenama. Kousek níž. Ano, takže půjdeme tady. A Joker, to je nějaký we have to get out of pán. here. No, I won't abandon the Normandy. I can still save her. O něčem se baví. A zase to další. The Normandy's lost. Going down with the ship won't fix that. Yeah, okay. Help me out. They're coming around for another attack. Sanitka jede. Nebo spíš letí. Asi poslal záchranný paprsek. Nebo nevím, co to je. Nebyla asi dostatečně rychlá, ale předtím explodovala. Fakt jak živé. Asi ta sanitka ji nějak vystřelila, aby doletěla na správné místo. No, bohužel to nestihli asi. Ale tam tu jednu zachránili. Teď mi vypadl nějak zvuk. Nevím, proč tančí. Asi je ráda. To byl vlastně teď takový film. A já u filmu vždycky jim, tak jsem si právě dal Lionku, kterou mám rád. Ano, Mass Effect. Tu. Co to? Jinak jsem stále nemocný teda. Nevím, jestli jsem se o tom zmínil. Commander Shepard has been recovered. The Lazarus Project will proceed as planned. Nevím, co se teď děje. Asi jsme v nemocnici. Určitě jsme v nemocnici. A tam se mu snaží pomoci. Aha. Jde jim to, šikulky. Ano, chlapatla. Jídlo mu dají. Jinak, proč se to jmenuje Mass Effect? To netuším. Opravdu netuším, snad se to dozvíme během hry. Prozatím jsme ještě neměli příležitost zachránit nějaké lidi. Ale tady už máme. Zase to načítá. Nevím, proč hry načítají, protože to strašně zpomaluje tu hru. Oh. Nevypadá špatně. No. First name. To je asi nějaké nastavení. Necháme to takhle. Takže accept. Musíme být aseptivní. Necháme taky, to je pro ty pokročilé a pro ty, co si s tím rádi hrajou. Takže select. Ano. Accept. Until you confirm your grandeur is complete, you will be unable to hang any settings. No, tu to píše, že to máme uložit to nastavení, takže confirmem to uložíme. No,
pomáhají. Tak, co to bude? Až to bude. Nějaký pán a slečna. Don't try to move. Just lie still. Try to stay calm. Heart rate still climbing. Brain activity is off the charts. Říkají, že je unavená a že ho spala. Takže má ležet. Takže leží. No, a teď zase usnula. No, polovičně usnula. To je takový ten klasický polospánek. A teď má, teď už usnula. Tak, teď už se probouzí. Ta šipka, o které jsem mluvil. Ještě, že tu je. Spat se. A někde musíme najít volné místo. Volné místo. A proč to je šipka? To má pomačka. A. Mezerník. A. Jdeme tady. Zase šipka. Musím zase mezerník. Aha. Jo. F. Aha. Takže mezerník a F. Mezerník F. Mezerník F. Mezerník F. Co si můžete procvičit? Mezerník F. Když tak si to napište na tušku, se může hodit. A jdeme zastavit. R. Aha, tím vyhodí náboje. Jdeme tady. A zase. Tak. A V? Dvojte V nic. A jo, tam je plus. Musíme společně. O, o. Začátek. Nechápu takové hry. To začíná moc složitě a nemám vůbec šanci si to naučit hrát. A hned na nás. Já zkusím mezerník, ať si sednu. Abych si odpočinul, nemůžu. Takže, o, pravým tlačítkem myši vidím víc dopředu. Takže jdeme po schodech. Nechápu, proč tu není výtah. Mezerník, třeba? Ano. No takže takové ty hlavní věci jsou mezerníkem. A teď jsem vlastně přenabil. A zase tady. A mezerník. A co připravím? Zkusím přímo do hlavy. Aha. Ano, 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 a pravé tlačítko, ano, ano, tlačítko, tlačítko, a jí tam hodně, to zase nic. Takže teď F, F-ko, ano, a jdeme, a jdeme, a jdeme, a pobereme věci, tak, a tam nemůžu jít, vidíte, ano, vlastně,
Tady je asi nějaké energetické pole, přeci jen své v budoucnosti, které nám nedovoluje jít k tomu stroji. Nevím, co to je za stroj, ale asi to bude důležité. Takže to je asi nějaké tajné, když nás to tam nepustí. No a jdeme se podívat, kde co je. Ano, tady jsou nějací konečně lidi, které můžu zkusit zachránit, zkusím mezerní.